všechny motoráky z Českobudějovického vlakového nádraží, odkud dnes 24. října přesně ve 12.47, čili za pár minut, vyjíždí vlaková souprava plná fanoušků motoru, která jede podpořit naše kluky v boji o udržení prvního místa v tabulce. Zápas se bude konat na Slávii a my v tom samozřejmě jedeme s vámi. Tady vedle sebe člověka, který je z velké části za tuto akci zodpovědný. Tím člověkem je předseda fanklubu, Pajky. Pajky, já se tě zeptám ze začátku tak trošku obecně, co všechno obnáší ten tvůj post předsedy fanklubu? Co všechno máš za práci? No, já mám na práci v podstatě jako vedení fanklubu jako takového komunikaci s novinářema, s klubem a v podstatě takovou tu administrativu a taky ty věci, které jsou, dá se říct, hodně důležitý. Jako všeobecně samozřejmě máme na starosti i pernamentky a veškerý výjezdy a také věci. To už máme rozdělení mezi pět lidí a za to jsem strašně rád, že to nemám jenom já sám na hlavě. Mm-hmm. Kolik fanoušků teď jede na Slavii tímhle vlakem? Vlakem tak 450 lidí a na zimáku bude třeba plácnu 800. Mm-hmm. Proč zrovna na tento zápas se Slaví se jede takovýhle výjezd? Já myslím, že to je i má to něco do sebe, že v podstatě dva bývalý extraligový týmy se potkali v pralese v uvozovkách, že? A má to si myslím, že veliký náboj vzhledem tomu, že i Slávie letos docela posílila, protože se určitě chtějí vrátit zpátky nebo chtějí být na výsluní té ligy a my samozřejmě chceme postoupit dál. Chceme postoupit do extraligy a toužíme potom. Se mi suprově, že jo. Bylo to, měli jsme tady vlastně vytvořený domácí prostředí, to už jsme tady měli loni v baráži, takže jsme trošku čekali, že bude něco podobného a splnilo se to, bylo to možná ještě lepší a
hlavně jsme vyhráli a divákům bych chtěl moc poděkovat za tohle, to je úžasný. Jelikož závěrečná děkovačka byla hodně intenzivní a hlavně dlouhá, tak nestíháme natočit závěrečný vstup. Nevadí, i touto formou bychom vám chtěli hrozně moc poděkovat všem fanouškům za to, že jste se s námi zúčastnili tohoto výjezdu. Moc si toho vážíme. Díky vám a závěrem snad jen hodno říci, tak jsme první a co? Já se rád odpočím a na tebe šohajdu zapomenout musím. Hej, hej! To bych tam do videa dal určitě.